Kolik na 20? Projížděli jsme po ulici Vídeňská. Stojí tady v ostatním pruhu dodávka. Poskytují tady první pomoc osobě. Jo? Je bezvědomí, takže my se k ním připojíme a jinak RZ-u si volali. A ať přijedou po té obslužce, jo? Pak půjdu já. Tohle je na zase starý kámitce číslo 77.